Takže posaďte se, prosím, a zahajuji tímto diskuzi a Tondo se hlásí. Dobře, anonymizace, souhlasím. Ale možná taky záleží na rychlosti a jestli mám představu nějak z těch filmů, možná, že špatnou, že ten samý tým, který tam přijde, odebere v tom bytě vzorky a utíká do laborky, tak ty kontexty přece má. No, to je jenom ve filmu. To je jenom ve filmu, jo? A kam to posílají teda? Ten tým, který odebírá na místě, tak jsou, ten, kdo přímo odebírá, to jsou takzvaný kriminalističní technici a ty umí všechno najít a všechno sebrat a zabalit a poslat do laboratoře, ale to zkoumání už dělá vždycky někdo jiný. V těch filmech je to čistě z toho důvodu, že by se vám rozpadal ten příběh, vy tam potřebujete mít tu postavu a to taky si všimněte, že tam ty experti jsou univerzální. Jo? On dělá daktylky, k tomu dělá DNA, k tomu pozná, z jakého vozidla ten lak je a tak dále. A to je ryze scenaristická věc, to znamená, to musí být jedna postava. Reálně samozřejmě to jsou na tom případu pracuje třeba 10-15 lidí v různých expertizách. A to znamená, v naprosté většině případů, ten, kdo odebírá na místě, tak není ten, kdo to zkoumá. To ani ten z toho místa neumí. Ale přesto jsou zvětší boudy, které v okresním městě jsou jedné místnosti, v jedné budově všichni. To je velký problém, ano. Ano. To je věc, která se postupně horko, těžko odbourává. Včetně takových těch telefonátů. Fando, prosím tě, my tam u tebe máme ty vzorky na DNA, hele, my už ho máme udělaný na daktylky a máme ho ještě na tohle, tak jenom kdybys nám to nějak rychle dodělal. Takže to, aby ten expert se nedozvídal ty ostatní informace a jak vyšly ostatní expertíze, tak je dost náročná, dlouhodobá práce. Ale nutno říct, že ve vybraných zahraničních zemích už se to, jako, nebo ve vybraném zahraničí už se to povedlo, nebo daří docela dobře, že ty experti prostě jsou oddělený od těch informací. Dobře, ale o rychlost, nemůžou to posílat kam si a zase a čekat, a kdo to potom udělá tu syntézu na konci? Oni to neposílají kam si, oni to prostě odvezou na podatelnu laboratoře a ukazuje se, že země naší velikosti nebo země velikosti Švýcarska, tak jim stačí jedna centrální laboratoř, která to všechno je schopná zpracovávat velmi rychle. Jenom pro uvedení do reality tady, když třeba přivezete vzorek na DNA na zpracování a není to nějaká prioritní kauza, kde něco hrozí, tak ten vzorek stejně 2 měsíce leží ve skladu, než se na něj dostane. Jo? Takže protože ty laboratoře jsou přetížený obrovsky a ten vlastně to zase závisí na tom, jak funguje nějaká selekce toho, co se zkoumá. A u nás není valná. Jo? U nás je obecný přístup sebrat toho, co nejvíc a co se sebere, tak zkoumat, což ty laboratoře přetěžuje. Jsou země, které to tak nedělají, které vlastně ze zajištěných důkazů vybírají něco, co se odzkoumá a zbytek se zkoumá v případě, že je potřeba to doplnit a tak dále. Nechceš? Ne, připomínám. Tak, Roman? Přednáška byla krásná, díky moc, ale měl bych prosím tě jeden dotaz k těm expertům, asi teda, jestli jsem pochopil americkým, když jsem mluvil o tom, já jsem zapomínal ty jména, ten zubář a ta paní... A ta paní, co říkala, že určí krev a vlasy, pro mě, říkám, jak vůbec se, jako, ale tyhle ty lidi jako stanou těmi pro soud relevantními experty. Já teda nevím, jestli třeba je rozdíl nějaký americký kontext versus třeba evropský kontext. A jako, přece jen tak jako nemůžu někam přijít a říct vám, hele, dobrý den, já umím rozeznat jednotlivý druhy krve. Jo, jo. To je ten problém, že to, když si na to narazil, tak v Americe jedna z věcí, která to prostě problematizuje, je ta laická porota. To není jako útok na laickou porotu, ale problém je v tom, že ty důkazy vlastně jsou čím dál tím víc scientific. Jo. Že jsou založený na tom, že musíš aspoň v
principu rozumět něčemu, jak vnitřně funguje, protože jinak nejsi schopen rozlišit, jestli ten expert jako úplně mluví z cesty, anebo jestli to má nějakou hlavu na chatu. A je to horší a horší. Když se dneska třeba vyjadřují experti k věcem, k důkazům, jako které jsou založeny na posouzení nějakého datového šumu někde v něčem. Jo. Což jsou prostě strašně pokročilé analýzy, které se dívají, jak třeba nějaká, právě nějaký šum v nějakých datech vypadá a jestli odpovídá nějakým principům, jak ten šum vznikne při takovém manipulaci s těma datama. Tak to prakticky není tomu schopen rozumět nikdo, než úzký okruh těch expertů. Co z toho vyplývá je, že se ukazuje, že je nebezpečný právě taková jako ta úzká uzavřená expertíza, protože ty lidi uvnitř můžou začít propadat pocitu toho, že jim, že to umí jako, a že jim to jde. A že by vždycky mělo k tomu forenzivnímu oboru existovat to, že validitu těch metod dělají nejenom, jako, navrhnou to ty lidi uvnitř toho oboru, ale tu metodu vlastně validuje někdo zvenku, jako neforenzní lidi, jo, který, protože ty začneš podléhat hrozným, jako jsi zakopaný do té díry, ty svý forenzní vědy a přestaneš si klást otázky, které by si klást měl, aby si vlastně se na tu metodu podíval nezávisle úplně. Jo. Takže, že by vlastně obory měly být, forenzní nová metoda by měla být zvalidovaná nejenom zevnitř tím oborem, zvlášť, když jsou to obory, které tvoří tři lidi, jo, což prostě jsou takové obory, ale že by tam měl být nějaký vnější pohled. No jasně, a já právě tomu nerozumím obráceně, že když mi tomu říká, že ta biologka přišla a řekla, já umím rozlišit jednotlivý krve, umím rozlišit jednotlivý vlasy, nemám to jak dokázat, není na to žádná studie, není na to co a všichni budete věřit. Jak se ten člověk vůbec jako dostane do toho systému? Ten člověk právě jako naopak, to, navzdory tomu, co ty říkáš, právě jako zblízte. Proč jí vůbec jako brát někdo vážně? Hele, já myslím, že dobrá paralela k tomuhle, že dobrá paralela k tomuhle jsou predikce. Jo? Jestli si četl Tetlocka, Super Forecasting, tak to je prostě přesně ono. Tetlock, že jo, v těch svých studiích oni ukázali, že predikce, které ty okravatovaní experti říkají v televizi, jsou stejně dobrý, jako kdyby je prostě udělalo pětiletý dítě tím, že zapíchne tušku někam do nějakých možností, co se stane. Jo. Takový ty rozbory politologický, jo. Co se stane tamhle a tamhle a co kdo udělá a neudělá. Tak oni vlastně šli po tom, že vytahovali starý predikce, které takhle zazněly, a porovnávali je s nějakou realitou, co se pak stalo. A ukázalo se, že to vůbec v mnoha případech nemá žádnou váhu, jo? Že to je prostě náhodný blábolení v televizi nebo někde v novinových sloupcích a tak dále. Ale bohužel to samé může fungovat leckde jinde. Jo? To je mimochodem, že, tak už jsou ty medicíny, jo? Že, u řady metod v medicíně se ukázalo, že v lepším případě neškodí, jo? Ale že by pomáhali. To se ukázalo, že nepomáhají, stejně jako u konkrétních lidí. To vždycky jako je ten hezký příklad, který říká jeden můj kolega, jak jim tam do nemocnice chodili ty lidi s tím, s tou obálkou, jestli by je mohl operovat pan přednosta. A on říkal, já bych dal dost peněz za to, aby mě neoperoval pan přednosta. Protože prostě teprve, když se podíváš na data, tak ty data ti ukážou, jak to opravdu funguje nebo nefunguje. A často je to tristní, ten člověk prostě třeba tím, že dělá přednostu, ale zároveň jako dělá senátora a zároveň dělá tohle, tak vlastně třeba velmi ztrácí kvalitu svojí práce, ale ona to normálně není vidět. Jo. To je prostě, to vidíš jenom na těch datech, toho si vlastně nevšimneš. Jo. Medicína nemá žádnou tvrdou zpětnou vazbu, jo. I když uděláš tomu pacientovi dost zle, tak ten organismus je natolik silný, že on se snaží to přežít a tím pádem to není tak, že by ty pacienti začali jako na běžícím pásu umírat. Jo. Oni umírají třeba, nebo se jim zhorší kvalita jako až v nějakém dlouhodobějším horizontu.
Takže a to samé vlastně v těch forenzních vědách. Ty vlastně jako nemáš, představ si, že ona tam přijde, nikdo se neptal třeba po té metodě, anebo když se ptal, tak ty lidi odpovídali, to je naše expertní dovednost, my to umíme, jo, a nikdo nechtěl vidět. Ano, protože to, že ta metoda se musí nějak zvalidovat a že to někde musí být, aby se na to někdo podíval, to je poměrně novodobá záležitost, jo. To je fakt poměrně novodobá záležitost. Tady se bavíme o době, kdy ty lidi prostě řekli, že to je jejich expertní dovednost, protože já to umím. A ty porotě to stačilo, ona vlastně, ty laici z té poroty vlastně ani nebyli schopní, i kdyby si jako jim přines nějakou studii, tak oni nebyli schopní se ji posoudit. Ale ten systém opravdu extrémně fungoval na renomé toho experta, té osoby, a on si často k tomu, co mělo nějaký základ a co jako uměl, tak si často přidával kompetence, který, jako k věcem, který vůbec neuměl. Takže to je hodně zásadní věc, jo. Vlastně to nějak jako zrevidovat, co vlastně funguje a co nefunguje a jak moc. Já máš na to medicínskou paralelu, protože medicína tohleto nějakým způsobem reflektovala jako už poměrně dávno, že je celý systém prostě v klinických studiích zaslepení a v jako evidence-based medicína a tak dále. Tak co mi jako vlastně zaskakuje, jak je možný, že v tomhle systému, kde leckdy jde taky o život, tak to vlastně se drží až docela takové jako recentní doby. Ano, to je s podivem. Nicméně, ty obory, by si tu, oni nemají tu přímou zpětnou vazbu z té aktivní činnosti, jo, protože vy vlastně, ty vlastně, jako člověk neví, člověk nemá, nezná tu realitu, není pánbu, jo, takže on neví, jak se případ stal ve skutečnosti, a on vlastně nemá to, že ví, jestli, jako on se nemůže nikam podívat, jestli ty otisky opravdu jsou shodný nebo ne. On jenom něco konstatuje. Proto se tam ta zpětná vazba musí vnášet pomocí nějakých proficienčních testů. Jo, pomocí testování těch laboratoří a těch jednotlivých expertů tím, že jim předkládám materiály, o kterých vím, jak to je. Vím, jestli to ten otisk udělala stejná osoba nebo ne. A dívám se, co o tom ten expert řekne. Má to řadu problémů. Jeden velký problém je, že ty obory, ty experti se tomu brání, jo, že nechtějí být testováni a dost jako náročně se to prosazuje. Druhá věc je, že bývá obtížný to úplně zaslepit tak, aby ten vzorek přicházel jako reálný případ do reálného provozu a nikdo nevěděl, že to je test. Je to problém, jo, opravdu je to problém. A protože to zase vychází, řekněme, z toho, že to naráží na některé právní problémy, které jsou s tím spojené, že vlastně typicky u nás třeba, aby to vypadalo jako reálný případ, tak se to musí vnést do evidence trestních řízení. A v evidenci trestních řízení je jako složitý, aby byl případ, který opravdu neexistuje. To není... Ale proč by se to muselo dělat jako takhle, že budu na někoho hrát boudu a budu ho testovat? Jo? Já přece můžu udělat normálně jako validizační testy, nebo udělám prostě klinickou zaslepenou studii. To se samozřejmě pro ty metody dělá. Problém je, že velmi často vlastně ta snížená kvalita toho výsledku je daná tím reálným provozem, jo. Že ten expert, on kdyby dělal na maximum, jo, takže to je stejně jako u pacientů, jo. Že jako, že vlastně, jasně, já vlastně můžu pracovat na maximum, který mi ta medicína umožňuje, ale dost často to nedělám, jo. Dost často prostě mi přivezou dítě na pohotovost, že má teplotu a já mu neudělám CRPčko, i když bych vlastně měl a mohl. Ale když to budu posuzovat jenom tu metodu, jak jako funguje sama o sobě a ten medicínský postup, tak nepoznám, jak se chová v reálu, když to dělají reální doktoři ve 2 v noci v nemocnici. A to samé se děje tady, jo? Že jasně, on když ví, že to je test, to se dělá, jo? Okružní testy, proficienční testy se dělají, ale on když ví, že to je test, tak s tím nakládá mnohem pečlivěji a opatrněji, než potom nakládá s reálnýma vzorkama.
Nejdřív bych ověřil, jestli, kolik je tady lékařů. Ruce nahoru, prosím vás. Tak dobře, tak je to dobrý. Já si myslím, Honzo, že máš příliš růžový představy o současné medicíně. My jsme tady viděli, jako ano, evidence-based medicine je fantastický, ale musíme počkat, kdy to začne. Zatím to nezačalo. Zatím ten šlendrián, který jsme tady viděli, samozřejmě to byly vybraný příklady, tak podobně a možná, že ve větším tom funguje teda i v tom lékařství. A tam většina těch případů se týkalo opravdu soudního lékařství, jakože ty velký průšvihy se týkaly, jakože v tom měli prsty někdo vlastně s medicínským vzděláním nebo kdo ho předstíral taky. A ono to není náhoda, Ty lékaři totiž jsou vzdělávaní trošku taky na to, aby fungovali jako šamani, aby měli tu autoritu z poloviny, možná z větší části, to jestli se uzdravíš, tak je daný tím, jak věříš tomu svýmu doktorovi. A oni jsou v tom trénovaní, nebo že by opravdu, a dneska si budeme trénovat, jak zapůsobíte na pacienta, aby teda si myslel, že mluvíte pravdu a že je to jednoduché. Takhle to není, ale podvědomě opravdu jsou vychovávaní k tomu, že se nemýlej, a když se mýlej, tak se to nikdo nesmí dozvědět. Takže to byl ten obrovský průšvih samozřejmě teďkom při té pandemii, kdy ty doktoři nevěděli skoro nic a suverénně se vyjadřovali k věcem, o kterých se měl vyjadřovat epidemiolog nebo imunolog, ale to bylo úplně jedno prostě. Oni... No, jako tohle to je opravdu jenom taková hodně viditelná špička ledovce a já si strašně slibuju teďkon od GPT a od umělé inteligence, ty expertní systémy teďkon prostě si myslím, že jako by mohly spoustu tady toho odstranit, ale v současné době jako neodstraní, je to všude v medicíně, je to kdekoliv. Doporučuji k přečtení Daniela Kahnemana, teďkon tu knížku Noise, šum, že jo. Člověku z toho běhá mráz po zádech, když vidí, v jakém středověku vlastně ještě jsme. Tak to byl komentář, nebude dotaz? No, to byl komentář. Já teda možná navážu potom k tomu s tím dotazem, jestli... jeden z těch bodů tam byl, že stejně nakonec tím interpretátorem je člověk. Takže je to pozitivní, že nám artificial intelligence v tomhle jako v tom rozhodovacím procesu bude jako nás usměrňovat. Tak co se o tom myslí? Jo. Umělá inteligence do forenzní vědě je samozřejmě velké téma jako ve všem. Několik jenom asi stříků k tomu. Ukazuje se samozřejmě, že když ji pustíte do věcí, jako je třeba porovnávání podpisů, tak dosáhne větší výkonnosti než expert obecně, statisticky. Ale zároveň se ukazuje, že občas udělá úplně nepochopitelnou botu. Jo. Že prostě věc, kterou by třeba i laik viděl, tak ona není schopná, ona nemá ten korektor, který zřejmě už my máme, že, no, ne všichni asi, ale že vidíme, že to je, že jako ten závěr, ke kterému jsme došli, je kravina. Takže ona celkově, třeba na podpisech, má výbornou výkonnost, ale občas prostě za shodný označí podpisy, o kterých vidíte, že prostě, i laik vidí, že to nenapsala táž osoba. A co vlastně výhrada, která je v těch obecně, v těch forenzních vědách, je, že, a ona jako, já myslím, že je to ještě rozvedu potom, jo. Výhrada je, že vlastně u umělé inteligence po ní nemůžete nijak požadovat zdůvodnění, proč se rozhodla tak, jak se rozhodla. Jo. Proč řekla, že to je shodný.
U člověka to můžete chtít, u toho experta. A teďka je otázka, co vlastně je to, co vám ten člověk odpoví. Jestli to není taková ta, že ten člověk možná daleko spíš funguje taky jako ta umělá inteligence, že se nějak vnitřně rozhodne, řekne, má sice nějaký postup, nějaký parametry, který zvažuje, ale řekne jako, je to shodný, protože já to vlastně cítím. Ale teďka ví, že vám to nemůže říct, jo, u toho soudu, já jsem to jako vycítil, že to je shodný, tak začne to jako okecávat tím, že tam, že zpětně k tomu přidává nějakou racionalizaci. Protože to je běžný proces, že jo, když se vás někdo zeptá, jestli máme přijmout euro nebo ne, takže přestože o tom víte koks, takže něco řeknete, protože máte nějaký pocit, a když se vás zeptá a proč, tak začnete honem v mozku lovit nějaký pseudoargumenty, které tam jako někde máte, abyste to nějakým způsobem podložili, že to není pocitový rozhodnutí, ale že to je racionální rozhodnutí. Takže dost se ukazuje, že vlastně naše vlastní neuronová síť často předstírá racionalitu tam, kde ta racionalita není. Jo. Takže ten argument, že u umělé inteligence nevíme, proč se tak rozhodla, nevíme, ale u naší přirozené inteligence vlastně velmi často taky nevíme, proč se tak rozhodla a ona to jenom nějak ukecala, jo, protože má ten aparát, který to umožňuje. Když jste tak pěkně nazvala tu přednášku, tak jsem čekal, že řeknete něco o případu Holmes. Na ten nedošlo. Na ten nedošlo, to je úplně zoufalý. Jen proto, že pohledná mladá žena začne loudit kapitál, takový loudí. To, jo, a to je, to mimochodem navazuje na to, o čem jsme tady mluvili, no, o čem byla řeč u těch lékařů. To se ukazuje, že prostě pokud toho experta pouštíte k soudu, aby tam mluvil, tak zejména u té americké poroty, vlastně to, co tam říká, jako obsahová stránka věci, hraje minimální roli. A hlavní roli hraje přesvědčivost toho člověka, jak vlastně působí na tu porotu. To znamená, jak ona ho začne považovat za důvěryhodného nebo ne. A těm lidem je pak úplně jedno v té porotě, co ten člověk říká. Ale pokud na ně začne působit důvěryhodně, tak je schopen jim vnutit prakticky cokoliv. Patun, počkej, ještě tady. Já mám zpátky jeden techničtější dotaz k genetice a biovzorkům. Zmiňovala jste vlasový folikul v těch filmech a seriálech. Často to vypadá, že se prostě dá relevantní genetická informace získat téměř z čehokoliv. Dala byste nějaký příklady v současnosti, jaký jsou třeba jako limity množství a kvality biologického materiálu, abyste si byli jistý, že ta genetika je jako průkazná? Ten dolní limit vlastně dneska už se dá říct, že téměř neexistuje. To znamená, že to, co se před, dejme tomu, 10-15 lety říkalo, jako že teoreticky nám stačí jedna buňka, tak dneska je, dá se říct, realita. Jo? To znamená, když všechno běží jak má, tak v zásadě vám stačí jedna kopie toho zájemného místa, který studujete, abyste dostal výsledek. Ale tohleto, co vypadá jako úspěch toho oboru, tak je zároveň zhouba toho oboru. To řekl ta rodace. Kdybychom teďka mohli jako vysvítit tady všude kontaminaci, která je celýma puntama, nebo nějakou sporadickou fragmentovanou DNA, tak by nám to tady svítilo. A to je ten problém, že vlastně ty vzorky, které ještě před časem se analyzovaly jako čistý vzorky, které nic není, protože to tam nic ví, tak dneska začínají generovat nějaký parciální profil, nebo vlastně jako náznaky nějaký, protože tam je všude kontaminace. A tady najednou začíná přicházet obrovská past právě na tom osvětlenou aktivitě levní. Co vlastně to, že jsem tam ten profil zachytila, znamená z hlediska toho, jak se tam ten materiál vzal. Jo, protože ty kontaminace, klasický příklad, přímo třeba z laboratoře, který jsme měli. Máte laboratoř,
kterou čistíte, vykontaminujete ji a vyskočí vám tam najednou podniku. Po třech letech, co tam ta osoba nepracuje, profil člověka, který tam před třema rokama naposledy byl. Kde se tam vzal? No, někde tam, ale někde v těch žbírách, že prostě nebo tam je. Sklimatizace. A podniku se vyrojil taková kolegyně. Ano. Máte jen. Ale tohle samozřejmě začíná být obrovský interpretační problém. Na druhou stranu, ono to trošičku vlastně je dobrý v tom, že to koriguje to, co se dělo. Když přišla RNA, tak najednou ty, to bylo přímo patrný. Některý ty vyšetřovatelé přestávali vyšetřovat, protože RNA, že jo. Protože sobě on se někde honil s notickem a zapisoval si nějaké informace. Když vlastně tam může sebrat nějaký vzorky, pošle to a někdo mu napíše, no to je prostě tady motička a on má hotovo. A ukazuje se, že to je právě vlastně dobře, že, to, že tam je ten interpretační problém, protože se to vrací k tomu, kde by to mělo být, že případ prostě musí být složen z informací, které do sebe zapadají a které dávají smysluplný celkový obraz. A nemůže být založen na tom, že jsem někde našla něčí DNA, jinak mi nic nesvědí, vlastně nedává to celý jinak smysl. Ale já vidím něčí DNA, tak mám to. To jde asi i o daleko větší pečlivost těch techniků kriminalistických, který to nabírají, ne? Ano, ale na druhou stranu je potřeba si představit vlastně, co je ta realita. Realita, kdyby to mělo být tak, že oni jsou pečliví a nabírají všechno, tak se nedoplatíme a budeme jít všichni 10x to. Takže je to vlastně zase, to stejně jako v té medicíně. Když někdo přijde, někdo bolí v krku a má 37,5, tak můžete mu udělat CTčko a magnetickou rezonanci a určitě budou případy, kdy se tím vyhnete nějakému obrovskému průšvihu, protože jeho chabí příznaky jsou ve skutečnosti příčinou příznaky velkého problému. Ale neděláte to, protože by se to neuplatilo a časově by se to opasilo, nikdy se nezvládlo. Stejně tak, v té forenzní vědě samozřejmě, když vám ze sklepní boje někdo vybere starý velocipér, tak nelze čekat, že přijede ovládací tým, který tam se pře na to přijede jeden člověk a bude vám říkat, no to už jste stejně nepotřebovalo. Protože prostě kapacitně ten systém na to nemá. Ale jinak ano, samozřejmě to, ta práce na tom místě činu, ten to primární, to zachytit, je nevím, jestli mě řečeno alfa a omega, protože co neseberu, to už nedovolí. Já mám úplně jiný, než jsem měla původně, ale vy jste se tak krásně ho vykoledovala. Já jsem čekala, že ještě v tom panoptiku krásným se objeví případ heilbronského fantoma. Jo, já jsem bojovala trošku s kapacitou, takže heilbronského fantoma, V Německu se objevila superpachatelka, která s jejíž profil byl na různých místech, jméno Heilbronn dostala podle vraždy policistky, která se stala v Heilbronnu, v autě zastřelil někdo a tam nějaký chtěl, vyšla tato superpachatelka. Nevědělo se, kdo to je, vznikaly různé hypotézy, jak se pohybuje po Německu, co bude pácha, kdo to může být. Zajímavé bylo, že se dívala v Bavorsku, tam nepáchala, ale jinak se objevovala všude. A byl ustavený nakonec zvláštní vyšetřovací tým, šli po ní asi 10 let, super pachatelce. Než se ten její profil objevil i na nějaký, to byl nějaký imigrant, který byl spálen. Na 20 let stará, A předtím se to bylo na tom, to už začal mít podezřit, na těle imigranta, to bylo to spálené tělo na smetišti. A my tam ubírali nějaký stopy a tam se to objevilo taky a to už
superpachatelka byla paní z továrny na ty lotový tampony, kterýma se zvíjeli ty stopy. Která ty stopy od tampony kontaminovala. Tam se ukázalo, jaký rozdíl je mezi sterilním tamponem a jiným fitnam. Že když si vezmete latovou tyčinku a takhle si s ní vytřete pusu a proženete to autoklávem, tak to je sterilní. Ale rozhodně to není prosté retina. A taky se tím vysvětlilo, proč je byla v Bavorsku. Protože Bavoři to je živá. Byli strašně pinkli na sběr na zističení. A oni už dávno dávno používali ty najlonové frontní tampony, které se vyrábí certifikovaně bez DNA. Mají kontrolu, že tam není kontrolu. Takže z toho ona se vlastně například v Bavorsku nikdy neobjevila. A ukázalo to samozřejmě, jak ten limit může být prostě v tom, jasně, základní důvod, nebo ten rozdíl byl, že ty zdravotnický tampony stojí 1 cent a ty forenzní 1 euro. Nicméně nejsou slevy, které se vyplatí. Oni nacionálně udělali to, že jich otestovali slovy, když je stíž, ale bylo stačí, že ty je musí stíce. Přesně, jo. Máme tu nějaké, kde se vyplnovalo, kteří musí vyplnout, když tady nastavený automatický systém, aby se to vyplnilo všechno, ale můžeme vyplnit. Já jestli můžu se zeptat ještě k těm individuálním forenzním expertům, jaká je míra korupce u těch expertů indukovaná těma kriminálníma skupinama a jestli ta korupce koreluje s vlastně velikostí té oblasti té kriminality ve stylu drogy, obchod s lidmi, wildlife trade a tak dále. Docela těžký do toho systému vstoupit. To byl ne úplně dávno případ tady mého nejmenovaného nadřízeného bývalého, který přišel za expertem z počítačové expertizy a nabídl mu vysokou částku za to, když vymaže mobilní telefon, který tam byl ke zkoumání, pak se to řešilo běží to jako nějaký trestní řízení. Ale v zásadě tohle asi mají ve srovnání s těma disciplínama, kde máte relativně velkou míru volnosti toho experta. Typicky třeba jen se ví, že je veliký problém s dopravníma expertama. Jo? Ve smyslu, že ten expert vám vlastně stačí malinko pozměnit některé výchozí předpoklady a už to generuje úplně jiný závěr. To zrovna třeba u příčin dopravních nehod. Jo. Když zkoumáte, kdo za tu nehodu může, tak vlastně, když to přeženu, tak jenom změna koeficientu tření předpokládaného vede dost často k tomu, že nějakou výslednou situaci, ve které skončily nějaké auta, vyhodnotíte jinak z hlediska mechanismů. To ostatně nemusíme chodit daleko, že jo, kauza Janoušek a to, jako jestli někdo někoho viděl, neviděl, jestli paní byla sražená nebo na kapotu skočila. Nebo, jo, jsou obory, které vlastně k tomu jsou náchylnější. Přece jenom třeba genetika, didaktiky, jsou výrazně víc přezkoumatelné z hlediska toho, co tam opravdu je vidět. Ale když to uzavřu, korupce nepochybně existuje jako všude, ale ve srovnání s těma chybama, které jsou, že je to taková ta, jak se to říká, hemelonová břitva, že netřeba hledat smysl tam, kde k vysvětlení postačí prostá blbost. A to opravdu není ve spoustě oborů takhle. Že to, co se stane, jako protože někdo je nekompetentní, nebo to udělá špatně, anebo podléhá prostě kognitivnímu zkreslení, je určitě větší balík problémů, než to, že někdo je skorumpovaný a záměrně tam něco udělá. Tak,
Tak jo, já jsem měl dotaz, tak umělá inteligence už tady padla, ale ona se jako zejména tady v Čechách využívá při kriminalistické práci i jako zcela přirozená, ale přitom nelidská inteligence, a to jsou psi, že jo. Mně vždycky přijde, jak tady jsou ty kynologické metody hrozně populární. A to ještě jako při jako té samotné policejní práci, OK, ale právě, že se používají často i jako důkazy. A mě zaráží jako prostě ty interpretace daleko sáhlý, co oni z toho třeba vyvozují a který se mně zdají strašně jako nepodložený. To je dost na komoru otázka, ano. Prakticky už skoro nikde ve světě třeba identifikace na základě pachových stop nemůže fungovat jako přímý důkaz. Krátce se zeptám. Je problém poprosit o ten, o tu pyramidu, co promiňte, ale... Identifikujeme pachatele tak, že pes počuchá pachatele, počuchá stopu a vyštíká, nebo zalehne, to jsem řečeno, nebo zalehne, s tím, že tím signalizuje, je to stejný. Je tam stejný problém jako s tou umělou inteligencí, to znamená, nevíme, jako co dělá ta neuronová síť toho psa, který to pozná. To je první problém. Druhý problém je, není jasný, jestli pes může podvádět. To znamená, jestli může schválně označovat stopu, třeba proto, že chce udělat páničkovi radost. Nebo protože prostě je chce pranikovat. Pes může chtít vlastně jako i psi žertu. Takže není vlastně jasný, jestli takový věci se může rozpouštět. Ale to hlavní, co tam metoda teďka vlastně obsahovala za kritický problém je, že člověk ten sobot připravuje ten experiment. Takže on ví, kde je stopa, kde je artex s tím potenciálním pachatelem. A tam se ukazuje, že expert, nebo ten, co nechce podvádět, ale že ten pes samozřejmě umí číst nevědomý signály toho svýho páníčka ještě mnohem líp než jiný člověk, protože ta komunikace, toto zvíře má tu komunikaci s člověkem do značné míry založenou. Tak začátkem toho covidu proběhla třeba zajímavá diskuze, jak to je sočili mu nešli dříve poznávání těch pozdějních lidí. Ale tam bylo vidět, jak jako lidi, jako vlastně ostatní hodně menší, co oni si tím zabývali, že oni vlastně jako ani nemůžou postavit ty hypotézy, protože tam často oni vůbec jako nechápali, že když ten pes možná nerozumí člověka, který má covid, že to nemusí ten pes pozná člověka, který má covid, ale prostě třeba nemusí mít člověka, je to kvůli nemocí. Jo, jo. A jako aby to mohlo fungovat, tak by se musela udělat opravdu jako kvalitní validace těch postupů na pozitivitu, negativitu. A falešnou pozitivitu, falešnou negativitu. A pořád vlastně tady u těch systémů není, tam je takové jako jedno riziko. To je stejný jako byla diskuze o tom, jestli vlastně, když by se ukázalo, že někomu na rozpoznávání pravosti podpisů funguje siderický divadlo, jako papíle a řekne toto je stejné, toto není stejné. A že má třeba vysokou falešnou pozitivitu, nízkou falešnou pozitivitu i negativitu, že prostě nějak nefunguje. Tak jestli je možný připustit takovou metodu, když vlastně neznáme vůbec podstatu té metody. A námitka proti tomu je, že když neznáme podstatu té metody, tak nedokážeme rozpoznat situaci, ve které nějaký výchozí tam jako předpoklady, při kterých ta metoda funguje, nejsou splněny. Že vlastně i když on by nám předved, že mi funguje zvědčské kladelce na rozpoznávání podpisů, tak my vlastně nevíme, v jakých situacích ta jeho metoda z principu selhává, protože nevíme, jak funguje. Jo? Že když by to, že když třeba bychom nevzali v úvahu, že funguje jenom v autoniku, tak uznáme, že jsme v situaci, kdy jsme blízko nohu a metoda nefunguje. Jo?
protože vlastně ten předpoklad, kdy to funguje, neznáme, takže neznáme to zpátky. A to samé vlastně je nebezpečný třeba u těch psů, že teoreticky asi můžou být situace, kdy z nějaký příčiny ten pes selhává, protože je tam nějaký faktor, který ho ovlivňuje. A my ho moc neznáme. Jo? My vlastně nevíme, že jsme v situaci, kdy je ten pes něčím ovlivňuje. Na nějakou další diskuzi, ale někdy je ty lidi, co pracovalo se psama, mají jako velkou tendenci jim přikládat jako velkou intencionalitu. A to až do takových druhých dobrý, to vlastně jako delegují to, co by měli dělat ty lidi. Ale to je vlastně jako klasický confirmation bias nebo mindset bias, že mám tendenci tu metodu, která mi nějak funguje, tak jako víc a víc říkat, že je bezvadná. Že jich furt podporuji a vytahuji dílčí úkazy, které to ukazují, ale nevšímám si těch momentů, kdy to nějak zahadlovalo. Tak, protože doba je velmi pokročilá, tak poslední krátký dotaz. Ano, já jsem chtěl poprosit, ale už je čas. Ta poslední pyramida, co jste ukazovala, měla vpravo dole, kdyby se promítla, ale to už asi není čas, brain, environment a tohle to. Takže v pravidlech decision making rules, v kterýmkoliv oboru, v tomhle zvláště, hraje jít za hranice svého oboru. Hledat environmentální, evoluční markery, biomarkery, genetické markery, které směřují k neurokognici. Čímž samozřejmě nebudu zdržovat, umělá inteligence. Tady jsem seděl před 15 lety s Ivanem Havlem, který napsal takovou tu knížku, Kybernetika první, moc dobrá. A samozřejmě téma staré v kognici, v neurokognici a syntéze z hlediska AI stále je kritizován, že ten PC záznam není schopen kognitivní vysí srovnávací funkce. A to platí zejména v tomhle oboru, kde ta, je to krásně na té pyramidě a já vás moc prosím, jestli byste mi neposlal ten článek, poněvadž ten Etienne Dior, jo? Poněvadž ten byl výborný, tady to máte, je pozdě, sorry. Pošlu vám ho. Tak to nebyl teda dotaz, ale byl to závěrečný komentář, tak ukážu se ptát odpovědět. Takže děkujem všem moc za účast, obzvlášť za krásnou přednášku a dotazy, a kdo chcete pokračovat neformálně, tak můžete tady v úteru na rohu.